Na speciálních letounech už pracují společnosti jako Boeing nebo Airbus, ale třeba i český Elon Musk, Michal Illich. Ten má sice k dispozici menší rozpočet a menší tým než zmínění velikáni, ale přesto jsou jeho šance veliké. Zury v budoucnu přinese možnost létat v podstatě komukoliv. To letadlo, které tady vyvíjíme, je v podstatě raritní ve světě a nikde ještě v tuhle chvíli neexistuje, není a nelétá. A se prostě snažíme udělat dobrý letadlo v budoucnosti. Český vývojář Michal Illich se nikdy nedržel při zemi. Ještě než mu bylo 30 let, naprogramoval internetový vyhledávač, který ve své době překonával i Google. Stál i za největším českým blogovacím portálem, který využívali miliony uživatelů. V roce 2017 se rozhodl zasáhnout do budoucnosti světové dopravy. Zapálený vizionář začal pracovat na letounu, který nemá ve světě obdoby. My jsme s rodinou hodně cestovali, včetně cesty kolem světa. A přitom si člověk všímá, že to cestování je spojené s hodně prostojema, frustracema, zbytečným čekáním a myslíme si, že se to dá udělat podstatně líp. Rychlá, dostupná a ekologická doprava. To je cílem vývoje českého letounu. Tak myslím, že ta budoucnost se bude postupně elektrifikovat, protože emise současného letectví nejsou úplně dobrý. A zároveň se bude individualizovat, to znamená, nebudete potřebovat letadlo pro 150 lidí, ale můžete lítat individuálně tam, kam chcete a když chcete, menším strojem. To by v budoucnu mohlo být možné právě se Zury. Unikátní letoun má být zjednodušeně řečeno křížencem klasického letadla s vrtulníkem. Bude tak kombinovat výhody obou strojů, například bude kolmo vzlétat. To, že v budoucnu budeme mít malá letadla s kolmým startem, umožní létat vlastně odkudkoliv, kamkoliv a kdykoliv. Zásadní věc, kterou se tenhle kříženec už teď liší od svých potenciálních konkurentů, je pohon. Illichův letoun bude hybridní. Hybridní pohon nám umožní letět podstatně dál, několikanásobně dál. A to je proto, že současné baterie mají poměrně omezenou energetickou hustotu. Doletová vzdálenost přes 700 km, rychlost až 300 km hodině, rozpětí křídel až 13 metrů, plocha potřebná k přistání zhruba 25 metrů na 25 metrů, celkem 5 osob v letadle včetně pilota. Velkým pomocníkem jsou prototypy Zury ve zmenšených verzích. Modely umožňují testovat rychleji, levněji a s menším rizikem, pokud se během letu něco nezdaří. A to se hodí třeba i při pilování řídícího systému, protože i ten je u tohoto unikátního křížence specifický. Vlastně samotné to řízení toho letadla je komplikované v tom, že tím, že kombinujeme kolmý start a dopřední let, tak v tom kolmém letu, nebo respektive v tom vertikálním, se pohybujeme jako helikoptéra, což vlastně se ovládá úplně jiným způsobem, než když řídíme klasické letadlo. Menší model zatím ovládají dva vývojáři. V budoucnu bude ale celé letadlo řídit pouze jeden pilot. Počítá se s tím, že bude muset ovládat více věcí najednou, proto tam musí být právě nějaký řídící systém, který to za něj zajistí, aby si připadal, jak kdyby ovládal v vozovkách normální letadlo. Při letových zkouškách se sbírají data, následně se analyzují. Zjistí se, co se osvědčilo a co naopak ne. Udělá se to lépe a hurá znovu do oblak. No a pak je tu větší, takzvaný demonstrátor. Jen o málo menší, než bude skutečné Zury. Vy teď máte unikátní šanci vidět záběry přímo z jednoho ze zkušebních vzletů. Velkým demonstrátoru 11-metrovým testujeme hlavně ten mod toho vertikálního letu, to znamená zvednout se ze země, pár sekund vydržet v nějaký definované výšce, ovládat to letadlo ve všech osách.
Následovat bude další zpracování nově získaných informací. Podle výrazu ve tvářích celého týmu to ale nebylo vůbec špatné. Vypadá to na první pohled jako malý krůček pro člověka. Lidstvo ale může tento krok posunout o velký kus dál. Kdy se Zuri dostane do vzduchu, zatím není jasné. Pokud bychom vycházeli ze zjevného úsilí týmu kolem Michala Illicha, bylo by to třeba do pár let. Velkou roli tu budou ale hlavně hrát peníze. Možné je ale vše. Uvidíme. Třeba za pár let bude Česko.